Havlinka. Byl jednou jeden malý kluk, který se jmenoval Havlinka. V noci spal v postýlce na kolečkách a když byl unavený, spal v ní někdy i po obědě. Když unavený nebyl, uprosil zas vždycky maminku, aby s ním jezdila sem tam po pokoji a nemohl se té zábavy nabažit. Jednou v noci ležel emrňous Havlinka v postýlce a neusnout. Za to jeho maminka už dávno spala ve své vysoké a široké posteli. Mami, křičel Havlinka, já chci jezdit. Maminka vystrčila ze spaní ruku a postrkovala jeho postýlku dopředu a dozadu. Když už jí ruka bolela a strkala postýlku pomaleji, paličatý Havlinka pokřikoval, ještě, a maminka s ním jezdila dál. Nakonec ale usnula tak tvrdě, že Havlinka mohl křičet sebe víc, a ona ho neslyšela. Tak tomu bylo každou noc. Maminka už zase zavřela oči a oddychovala. Za chvilenku nakoukl okny do pokoje starý dobrý Měsíc. To, co tam viděl, bylo tak legrační, že si musel několikrát přejet rukávem přes obličej, aby si utřel z očí slzy smíchu. Malý Havlinka ležel ve své kolečkové postýlce, oči měl do kořán a jednu nohu vystrčenou do výšky jako lodní stožár. Košilku měl svlečenou a pověsil si ji na malíček jako plachtu. Potom vzal cípy košilky každý do jedné ruky, napnul je a začal do nich ze všech sil foukat. A najednou se postýlka pomaloučku, potichoučku rozjela po podlaze a odtud po stěně vzhůru na strop, přes celý pokoj a na opačné straně zase po stěně dolů. Ještě, volal Havlinka, a když zas přistál na zemi, začal znovu ze všech sil foukat a znovu jezdil hlavou dolů a hlavou nahoru jako splašený. Měl veliké štěstí, že to bylo v noci a že celá země v té tmě nevěděla, kde jí hlava stojí, a všechno bylo na ruby, jinak by si byl mohl lehce zlámat vaz. Když už 3krát zopakoval svou krkolomnou jízdu, jukl mu Měsíc přímo do očí a povídal, nemáš už toho dost, emrňousku. Ne, odpověděl Havlinka. Chci ještě. Otevři mi dveře. Chci jezdit celým městem, aby měl všichni viděli. Otevřít dveře neumím, řekl dobrák Měsíc, ale spustil dlouhatánský paprsek skrz klíčovou dírku a na tom paprsku vytáhl Havlinku z domu ven.